Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes si představíme pětkový střední tank sovětské linie s názvem Matilda 4. Nenechte se zmást tím názvem, ano, jedná se opravdu o sovětský stroj. Tahle ta pětka je dlouhodobě v nabídce e-shopu, takže radím určitě zpozornět a postupně snad se dobereme toho, jestli je tenhle ten tank z hlediska koupě zajímavý. Pojďme na to ale postupně. Nejprve se podíváme na jeho vnitřnosti, co vlastně tenhle ten stroj má. Kromě toho, že v podstatě nemáte na výběr, co už u premiáku je normální, máte vše vlastně v topu, tak zaujme určitě rychlost střelby. 19,6 ran za minutu s dobou nabíjení dělá 3,1 vteřiny. Rotace věže není až zase tak rychlá, ale sklopení dělá, elevace dělá určitě zajímavé hodnoty, k tomu se ještě blíže dostaneme, stejně tak čas zaměření, přesnost, počet HBček, pancíř už tak dobrý není, i když takhle ta čísla nevypadají vůbec špatně, tak nespojovat Matildu 4 s klasickou čtyřkovou britskou Matildou, která odráží byť hlavně tedy ty čtyřky a trojky. Ovšem na druhou stranu i Matilda 4 dokáže podingat. Ne, že ne, ale spoléhat byste se už na to zdaleka tak neměli jako právě u klasické čtyřkové Matildy. Solidní ještě výkon motoru 274 koní dává nějakých sice jenom 10 koní na tunu, ale řekl bych, že ten stroj se nehýbe zas tak pomalu. Pochopitelně, když srovnáváte s klasickou čtyřkovou britskou Matildou, která je opravdu líným strojem. Přece jenom 25 km za hodinu směrem dopředu a 10 dozadu, to nejsou hodnoty, kterými byste se nějak chlubili. Ale na druhou stranu to otáčení téměř 40 stupňů za vteřinu není ještě taková katastrofa, jak byste čekali u takhle nevýkonného tanku. Zajímavý je dohled, ten v podstatě atakuje tu hranici 350 metrů, když pak si vybavíte tenhle tank něčím, co ještě ten dohled zvýší, tak můžete být velmi, velmi efektivní. To nejpodstatnější o tomhle stroji vám pak prozradí srovnání s další konkurencí na týru 5, protože na týru 5 přece jenom z těch středních tanků je z čeho vybírat, a to řekněme dlouhodobě, protože v e-shopu je těch středních tanků na pátém týru prémiových opravdu docela dost. Když se vrátíme ještě k pancíři, tak 75 ze předu, 70 ze strany a 55 ze zadu znamená, že ty čtyřky a pětky, které proti vám budou jezdit, tak vás mohou dingnout. Ovšem není to zdaleka opravdu tak skvělé, jak to na papíře vypadá. Pancíř věže ještě 75 ze předu, 75 ze strany a 75 ze zadu. Na to pozor, když na Matildu pojedete ze zadu, tak rozhodně střílet do podvozku, nikoliv do věže. Pohyblivosti jako takové, co ještě říci více než bylo řečeno, tenhle ten tank je určitě dobrý na to, aby si najel do nějakých pozic, rozhodně nebudete s tímhle tankem někde rašovat nebo flankovat nepřítele, to opravdu ne, naopak vy si musíte dobře rozmyslet, kam najet a tam si nastřílet to své. Pojďme na vybavení, mám tady svatou trojici, to znamená opravanecká seda, hasičák a lékárnička, je to prémiový tank, který chci, aby vydělával mi kredity, takže rozhodně tady nebudu vozit nějaké velké lékárničky, automatické hasičáky nebo velkou sadu nářadí. Pokud jde o náboje, máte celkem 60 nábojů, což je hodně dobrý počet vzhledem k té rychlosti střelby 3,1 vteřiny, tak je opravdu fajn, že máte zvýšený počet nábojů, ale neznamená to, že bych já to nacpal všechno do goldů. Naopak, podívejte se, mám jenom 15 goldů a myslím si, že ten počet je tak akorát. Testoval jsem různě méně goldů, více goldů a došel jsem tedy k tomuhle číslu. Podle mého 15 goldů zkrátka stačí na to, abyste v té bitvě něco předvedli, a když jde do tuhého, tak si usnadnili práci nebo pojistili si to právě goldem. A technické vybavení, mám tady ventilaci, mám tady nabiják a binokuláry, abych se dostal necelých 10 metrů od hranice spotnutelnosti, takže to je moc hezké. Co tady ještě dále můžete mít? Nástroje, nemyslím si, že by Matilda 4 byl ten stroj, který by potřeboval rychleji opravovat, většinou když se potřebujete opravovat, tak už vás nepřátelé rozeberou. Skládaná optika určitě alternativa k binokuláru, no ale vylepšený pohon děla, proč toho tam nemám? Protože Matilda 4, a to vidíte v těch replayích, zkrátka nepotřebuje tohleto vybavení. Maskovačku jsem opravdu nahradil radši tou ventilací, která zvedne zase vlastnosti toho stroje o maličko výše. Posádce se věnovat nebudem, jde o prémiový stroj, navíc tady mám posádku z T-54, takže na to se
příliš nekoukejte. Ale pojďme se vrátit k dělu. 76 mm gun má Matilda 4 k dispozici. Velmi svižná rychlost střelby, 16,2 ran za minutu, jak jsem říkal, 3,1 vteřiny nabíjení. Co je trošičku problém u Matildy 4, tak to je průbojnost, přece jenom 86 mm se základní municí a 102 mm z goldy. No, to vás opravdu nepotěší. 110 pak je alfa, přesnost je v pořádku a hlavně čas zaměření 1,7 vteřiny. Hned si vzpomenete, kdo jste hrál na Matildu 4, máte ten samý pocit, ovšem jste o tier výše, jste prémiový tank, a tak je tahle ta situace pro vás příznivá. Ale co je ještě potřeba říci k dělu, tak se paradoxně týká matchmakingu. Vy máte špatnou penetraci se základní municí s těmi goldy, ale Matilda 4 má omezený matchmaking, takže se dostanete pouze do šestek, což znamená, že v polovině bitek jste top tier a díky tomu jste i konkurenceschopní i s tou 76 mm. Výhodou navíc je, že když střílíte rychle, tak můžete okamžitě podle situace přebít na goldy a zase zpět, když uvidíte nějaký tvrdší tank. Chtěl jsem říct ještě k taktice s Matildou 4, určitě to není tank do přední linie, naopak i v těch bitvách, kde jste low tier, raději to hrajte z bezpečnější vzdálenosti, protože tu rychlost na únik nemáte a ani ten pancíř není tak spolehlivý jako u klasické Matildy. Ale hlavně máte hodně HBček, takže šance, že přežijete až do konce, je poměrně vysoká, když neuděláte nějakou nepředloženost. No a pak už je na vás, kolik si nastřílíte. A ta základní munice, samozřejmě stačí to na ty trojky, čtyřky, pětky, to už bude někdy horší. No a šestky samozřejmě musíte loadovat gold. Ale ne zdaleka všechny tanky na pátém, šestém týru jsou pevné, některé jako T67 a nebo M8A1 a další jsou velmi papírové, všichni ti Japonci, takže to je sousto pro vás. Pojďme tedy na porovnání Matildy 4 s konkurencí. Jak jsem říkal, na pátém týru je toho docela dost. Zvolil jsem tanky, které jsou dlouhodobě v nabídce e-shopu a proto tady máme Type 3 Chinookai, PZ T25 a britskou Matildu Black Prince. Z hlediska poškození za minutu je na tom Matilda 4 ještě relativně dobře. Samozřejmě Matilda Black Prince 2040 je nedostižných, ale i solidních 1853 u Matildy 4 určitě potěší. Koukněte se na konkurenci z Japonska, z Německa, ty jsou parník za vaší Matildou. Co je ale naopak nežádoucí, tak to je penetrace 86 se základní municí. Tam Chinookai i T25 a dokonce i Black Prince 110 mm penetrace zkrátka vítězí na celé čáře, ale alfa poškození není zase až tak vzdáleno Chinookaiovi se 125 s damage 125, Matilda 4 110 a s tím se dá opravdu fungovat, hlavně když střílíte rychle a rozebíráte nepřátele opravdu po kouskách, ale velmi svižně. Doba přebíjení, už jsme si to říkali, Matilda Black Prince je na tom hodně dobře, u Matildy 4 se dočkáte nějakých těch 3,1 vteřiny. Co dále není dobré u Matildy 4, tak je rychlost střely 680 metrů za vteřinu, to je hodně vzdáleno těm ostatním. Posuneme se více dolů, tady budeme mít ty čísla, která Matildu Black Prince zase budou srážet trošičku dolů, abyste si náhodou nemysleli, že tenhle Brit nějakým způsobem dominuje nad Matildou 4. Tak tedy čas zaměření, podívejte se, těch 1,64 respektive 1,7 vteřiny, to je o hodně velký kus rychlejší doba zaměřování, než má konkurence. Skutečně s Matildou 4 si připadáte při tom zaměřování jako s klasickou Matildou, zaměřuje ten tank opravdu rychle a když chcete trefit, tak máte solidních 0,39. Proč ne? Chinookai je na tom z přesnosti lépe, ale to je tak všechno, co může nabídnout. Co je hodně zajímavé a hodně kvalitní dále na Matilda 4, respektive na jim gunu, tak to je už zmíněná elevace. Krásných 25 stupňů, konkurence má po 20, takže máte ještě o 5 stupínků více a deprese dělá, to znamená sklopení,
Gunu 14 stupňů, 14 stupňů, podívejte se, Chinook 6 stupňů, T-25 10 stupňů a Matilda Black Prince velmi dobrých 12 stupňů, ale na Matildu 4 to nestačí. Vy to dělo sklopíte tak neskutečně, že kdybyste si nacpali do děla hrábě, tak můžete hrabat listí na bojišti, protože opravdu 14 stupňů to už ryjete tím gunem skoro do hlíny. Kde ale samozřejmě všechny stroje, které mají v názvu Matilda, rozhodně nevyhrávají, tak to je rychlost zmíněných už 25 km za hodinu. Matilda Black Prince je na tom ještě o něco hůře, ale rozhodně s rychlostí budete bojovat, ne že ne, ale spíše než při utíkání, tak ve fázi, kdy potřebujete se někam dostat rychle na začátku bitvy a zkrátka díky té omezené rychlosti častokrát nestihnete tu situaci vyřešit s vaší účastí, případně nějaká pomoc vašemu spojenci, také velký problém. Couvání 10 km dozadu, to je katastrofa. Půjdeme dále. Máme tady pancíř a životy, takže tedy 75, 70 a 55 a na věži 75, 75, 75. Najednou vidíte, Matilda 4 je nejopancéřovanější z těch třech zmíněných strojů. Je to sice důvod k veselí, na druhou stranu buďte při zemi, opravdu budete zjít proti pětkám, šestkám a tam už jsou některé ty gany opravdu slušné na penetraci a hlavně 75 je něco, co vám nebude stačit proti veškerým týrům 6 stíhačů tanků. No a Matilda 4 ještě zaujme počtem HPček společně s T25 a Matildou Black Prince 610 HPček oproti Chinookovi 480, to je velký chudák. A určitě se sluší podívat na pancíř Matilda 4 zblízka a podrobně, abyste měli představu, kam ten tank střílet a naopak, pokud za ně budete hrát, tak čemu se vyhýbat a co musí u vás zůstat skryto. Tak tedy zepředu Matilda 4, jak vidíte, tak drží si tam těch 75 mm na věži a stejné je to i dole, ale jsou tady místa slabší a naopak silnější. Vidíte, že okolo toho dělá to tam háže čísla jako 156, 150, 180, 190, takže tam určitě Matildu 4 nepenetrujete. Kopulka má těch 76 po krajích, pak přes 90, takže tam určitě Matildu 4 prorazíte. Stejně tak ta věž, když se podíváte, není to žádný zázrak, až tady, kde je to sklopené, tak je to tam nějakých těch 150-160 mm efektivního pancíře. Tady vedle toho mantletu je od těch 75 do 100, takže je určitě z čeho brát. No a podvozek, ten vidíte, že má od těch naúhlovených 118-120 mm většinou po 75-70 mm. Takže jestli chcete penetrovat Matildu, tak jsou to právě tyhle ty místa, která jsou proto ideální. Tady máte ještě takový naúhlovaný pancíř, taková špička vepředu, ale jak vidíte, tak není to nějakým způsobem super pancíř, to opravdu ne. Určitě do těchto z těch míst také trefovat a také budete penetrovat. Ještě když se podíváme na Matildu ze strany, tak tady máte ten pancíř ještě přes pásy, což vám hodně pomáhá. No a ze strany tedy situace u věže je jasná. U té části, která je pod dělem na tom podvozku, tak tady je také možnost střílet a poškodit Matildu. U těch pásů je to vždy ošidné, tam bych raději volil opravdu ten bok. Pojďme se podívat ještě zezadu, Matilda 4, ta věž opravdu nestřílet do věže ani za pohybu směrem zepředu, směrem zezadu, to opravdu ne. Na horní zadní části podvozku vidíte, že tam je to hodně slabé, takže pod věž, takže tam určitě střílet Matildu 4, tam ten pancíř nehledejte. Dole na podvozku je to něco jiného, tam byste mohli dingnout. Pojďme se podívat tedy na bitvy. První případ je na mapě Redshire, čistě pětková záležitost. Už na začátku, kdy jedu na tady tenhle ten známý kopec, odkud se snajpí, tak vidíte, že ta rychlost je opravdu nedobrá, nedosahujete nějakých ideálních stavů, co se týče mobility. To je opravdu velkou slabinou Matildy 4, ale skvělé na tomhle tanku je, že tím ty výrazné slabiny v podstatě končí. Ono v
takhle matchmakingu nemyslím si, že by bylo potřeba nějak obzvláště goldit. Podívejte se, sučko, předtím jsem tomu to trefil spíše do mantletu. Na kávěničku si hledám střelu, ale asi nenajdu. Perfektní také je, že máte velké množství nábojů, přece jenom těch 60 nábojů. A to je dostatečné množství a můžete to neustále zkoušet. Tady jednou Hetzerovi. Také dobré je, že ta alfa přece jenom 110 je poměrně dobrá na to, že jste střední tank. Protože dáváte kouněte na ty nadprůměry. 115, předtím to bylo za 117. A to už zabolí přece jenom ty pětky, které nemají příliš HPček. Dokonce Churchill 1, víte, že stihnul jsem toto zaměřování, je opravdu rychlé a můžete pak párat nepřátelé velmi, řekněme, rychlým reloadem. Tady hledám na to experimentála střelu. Ta rychlost jakoby vás omezuje, ale na druhou stranu vy zkrátka s Matildou 4 si zajedete tam, kde se budou odehrávat ty největší boje, nebo alespoň abyste viděli, spíše lépe, abyste viděli na ten prostor. A odsud, jste vlastně pak nepřítelé rozebírali přesně takhle, jako toho experimentála, podívejte se, ta rychlost té střelby z boku, prostě nemáte problém s tou penetrací. A skvělé je, že vám rychle naskakuje to poškození, to se konec konců ukáže i tady. Mám nějakých 730 nastříleno. To Type T-34, to je samozřejmě pro mě největší hrozba, jedna střela. Další už jsem nestihl, teď ještě to PZ2Gčko, jedna střela, on než se vůbec otočí, druhá střela munice, ideální. Churchilla už někdo popravil. Najednou 1067 HPček, tam ještě KV1S, samozřejmě ze strany. By to mohlo procházet, ale ne vždy. Když navážu na tu chvíli o mobilitě, jinak tady opět rychlé zaměřování, to je 67, v podstatě nestačila zareagovat. On mě dá jednu, ale já mu dám jednu a navíc já mám stejné poškození jako on, nebo stejné alfa poškození jako on, ale podívejte se na rozdíl v těch HPčkách. To je 67, 360 HPček, já s Matildou 4610, takže pro něj je extrémně nevýhodné se mnou přestřelovat. Když v podstatě on má reload ten samý, co já. KV1 je takhle nauhlované, to je problém. Bez goldu samozřejmě. Naštěstí ho Type T-34 popravil. A abych řekl pravdu, s těmi premiáky já mám jediné takové dilema vždycky, a to je zda střílet goldy. Já zkrátka se snažím s těmi premiáky hrát tak, abych ty goldy nestřílel téměř za žádných okolností, protože s premiáky hraju proto, abych si nejen vycvičil podsádku, ale abych získal více kreditů. A tak si raději hledám místo, jako tady u Stuga G. On mě poškodil dělo, ale viděli jste, že ještě jsem mu jednu dal. Tady sučko, bohužel jsem se nekoukal tady na toho Stuga, to byla velká chyba. Měl ještě jednu ránu, ještě jsem se ani neopravil dělo, nevím proč, jsem se asi nevšiml. No ale alespoň vidíte, když to zastavíme. Ale tak teď to nezastavíme asi. Tak chtěl jsem se podívat, kam mě to kdo trefil. Mezitím té 67, druhá mě popravila, ale i tak nějaký obrázek jste si už z toho mohli udělat. A ještě lepší obrázek si uděláte z konečné tabulky na Redshireu. Tankista první třídy, velká ráže, spojenec, to jsou přesně ty medaile, které z Matildou 4 budete sbírat a budete sbírat opravdu často. To si dovoluji predikovat. Protože ten stroj je jakoby nenápadný, on nikde vepředu
by se neměl vyskytovat, ale stejně tak ani vzadu. Skutečně ta střední vzdálenost mu velmi svědčí. Využívání sklopení dělá skvělého rychlého zaměřování a rychlého reloadu. Protože najednou je z toho velká ráže, schválně podíváme se, 16-12 poškození a to jsem byl zničen ještě daleko před koncem bitvy. Takže je vidět, že ten potenciál je tam opravdu velký, hlavně v těch pětkách si opravdu můžete pěkně zastřílet. No ale co je ještě hezčí, tak vy máte s tímhle s tím poškozením, které jsem dal v čase 5,5 minuty od začátku bitvy, tak vyděláno 46 000 kreditů. Já bych řekl pravdu, když jsem tenhle tank získal, tak nečekal jsem od něj nic moc, co se týče výdělku, ale velmi příjemně mě to překvapilo. Samozřejmě závisí to také na tom, kolik použijete goldové munice a podívejte se, že já jsem za munici utratil nějakých 1700, protože jsem střílel jenom ABčka a pak je výdělek takhle královský. Myslím si, že na pětku, která vydělává 40, 45, 46 tisíc čistého, tak je to úplně famózní záležitost a v tomhletom směru určitě stojí za úvahu, zda si Matildu 4 nepořídit, pokud chcete nějaký nižší tier a chcete, aby vám vydělával, tak Matilda 4 se jeví jako velmi schopný stroj. No a teď si ukážeme to nejméně příznivé, co Matildu 4 může potkat. Ejhle, to jsou jenom šestky. No, to je právě skvělé na strojích s omezeným matchmakingem. To nejhorší, co se vám může stát, je, že budete pouze o tier níže než top tierové tanky. Takže tedy šestky. Samozřejmě vaše role se mění, ale jenom částečně. Vaše role se mění z podporovatele, řekněme, v druhém sledu, nebo těsně za heavinami, do role už takového otravovače, ostřelovače, protože ne, že by ty tanky byly nějak o moc tvrdší, ale protože každá rána z těch šestkových tanků vás hodně poškodí a hlavně vás poškodí. Má už každý z těch tanků dostatečnou penetraci na to, aby Matildu 4 bez problému vylikvidoval. Jinak kam já jedu? Jedu to město, protože ta rychlost mi neumožňuje, abych jel nikam jinam, někam tu Ačkou, Bčkou lineu, o té si můžu nechat jenom zdát, než bych tam dojel, už bych byl zničen. A nebo by byli zničeni naši jaksi, kolegové, kteří tam jsou kteří se pokoušeli tam nějaký rush. Tady je Hellcat, vidíte ta rychlost té střelby, já nevíc jak Hellcat je pomalý. Tak dostal ještě dvě rány do šestkového stíhače tanku, nebylo to špatné, kdybych zaměřoval lépe, tak možná i třetí rána by byla. A jak si všimněte, jak si můžete všimnout, tak po dvou minutách bitvy stav 1-6, opravdu naši se opět předvedli, z toho dvě šestky zničené, dvě pětky, prostě paráda. No takže já se vracím. Nechápu skutečně ten Platoon 2, který to tam rašuje po té ječkové, káčkové lajně. No a tady přišel zákonitý trest, až moc jsem chtěl toho Hellcata a nevšiml si na Zhorna, který možná ani nebyl na svíce, nevím teďka. To není podstatné, ale podstatné je, že jsem dostal za 255 a rázem má HPčka klesla téměř na poloviční hodnotu. To je 3485, chtěl jsem do boku, minimálně do boku věže. A vidíte, jak tady to ojko dostává, strašný kotel, takže to není určitě místo, kde bych chtěl bojovat. 4-9, je jasné, že tady by se musel stát velký zázrak, KV2, nevím, proč se vůbec nevracela, co tam ve městě dělá. A vidíte, že ten Platoon 2 úplně zničen. Tak já si tady alespoň zastřílím ze strany ty 58 bez problémů, hlavně ten krásně krátký reload. Prostě jedna rána, druhá rána, třetí rána, ještě jsem ty 58 zapálil, prostě paráda. Tak teď ještě škodu T25, jedna rána, druhá rána, třetí rána, víte jak krásně prostě to pálí. Nastavuje, vlastně to poškození naskakuje, a kdyby škoda T25 nebyl zásobník,
Tak to mohlo být ještě veselější, ještě jsem ho navíc jednou zapálil. No a nakonec tedy nepřekvapí, že jsme prohráli. A co jsem vám vlastně touhletou nezáživnou a velmi rychlou bitvou, kterou vlastně náš tým absolutně nezvládl, tak chtěl ukázat. Opět tankista první třídy, ale hlavně opět velká ráže, a to v šestkách. V šestkách. Proč? Protože vám stačí dostatečně dlouho přežít, ale ne kempit, o tom to není. Nemyslím si, že já bych tam kempil, zkrátka jsem využil toho času, co jsem měl na začátku, jel jsem do města nebo k městu na ten kopec, něco jsem tam ostřeloval a pak už se bitva přelila k nám k základně a jel jsem zpátky. Takže rozhodně jsem si nikde neflákal a výsledek je 1714 poškození, zhruba o tisícovku víc, než má ten prémiový Švéd, takže vidíte, jak Matilda 4 umí brutálně rozdávat, dokonce šestková škoda T25, 1500 poškození, pěkná hra, ale Matilda 4 dala ještě více a proto ocení velká ráže. A opět se můžeme podívat na to, i v těch šestkách jsem nepálil žádnými goldy, 18 výstřelů, 12 zásahů a 12 průstřelů, takže když jsem trefil, tak jsem i prostřelil. Bylo tam nějaké snajpení, to ano, ale ještě nějaké nasvícené poškození. Ale ve výsledku 51 000 kreditů čistého, to je, myslím si, že famózní výsledek na tier 5 střední prémiový tank. Tohle to je opravdu velká devíza Matildy 4. Jak jindy upozorňuji u těch tanků na jejich parametry, pancíř, dělo, mobilitu a tak dále, sklopení děla. Tohle to všechno víceméně Matilda má až tedy na tu mobilitu, ale ty výdělky u tohohle prémiáku opravdu stojí za to. No dobrá, tak to by bylo všechno, já doufám, že recenze na tenhle ten stroj pro vás byla užitečná a že vám poskytla věrný a hlavně objektivní obrázek tohohle stroje. Za mě osobně, já mohu Matildu 4 pouze doporučit, skutečně ten stroj mě velmi překvapil po té, co jsem jej získal. Do té doby jsem o tom stroji věděl, že je v e-shopu, že existuje, že je to premiák. Nedělal jsem si o něm velké iluze, ale opak byl pravdou, když už jsem jej měl v garáži, protože je to zábavný stroj, je to stroj, se kterým se dá dobře nastřílet a ještě k tomu navíc stroj, který pěkně vydělává, takže co více si přát. Říkám, ta mobilita, to je v podstatě jediná zásadní slabina toho tanku. Jinak ten stroj je podle mého názoru až nebývalý dobrý na to, že jde o prémiový stroj. A k tomu ty výdělky, není co dodat. Zvažte, jestli vám to za to stojí nebo ne. Myslím si, že když bude nějaká slevička na tenhle ten stroj, tak byste po něm měli sáhnout. Dobrá, tak to by bylo všechno. Já doufám, že se vám recenze líbila. Pokud ano, tak budu rád jako vždy, když dáte like, případně budete toto video sdílet nebo dáte mému kanálu odběr, pokud jste tak ještě neučinili. No a já se budu těšit u dalších replayů, recenzí nebo návodu s vodka. Mějte se.